Hej, takhle podívej, ona ho má. Ten zobák je úplně gumový a na konci se takhle ještě ohýbá, ona ho zapíchne do bahna a na konci ty červíky ještě musí ale nějakou pinzetou jako chytit, že? Protože normálně by to nezvládla, kdyby to bylo tvrdý. Zapíchneš ten dlouhý zobák do bahna, tak ho neotevřeš, ale ten konec je právě má svaly a takhle to dokáže prostě chytit. Tady má všude jako miliony nervových zakončení prostě, takže tím toho červíka nahmatá v tom bahně a tím ho jako sebere takhle. No, Kasína je úžasný zvíře. No, všichni ty bahňáci jsou prostě úžasní, to jsou jako jedni z nejlepších letců, jo, to mají dlouhatánský ty křídla a uletí za noc 1000 kilometrů na tahu, to je prostě... Má poměrně silný nohy, že? To, no tak oni chodí v bahně, že? No, ty bahňáci mají všichni takovýhle, ještě někdy mají výrazně další ty nohy a další i prsty třeba, aby se nebořili do toho bahna. No a ty bekasiny jsou, že se jmenuje bekasina, že ona beka, ono se jí říká nebeská koza taky, nebo nebeský beránek, oni ty samci, když to kojí, tak dělají to mečeň jako koza. To dělají těmahle krajníma pérama, který vybrujou v letu a tím dělá to mečeň, takový to prostě nebeská koza. No.